Vlastimil Vondruška, Ulička hanby. Detektivní příběh z cyklu Letopisy královské komory. Část první. Únos. I když novoměstský ponocný už dávno odtroubil půlnoc, v Krakově klid nebyl. Krakov se tomu místu původně říkalo jen mezi spodinou, ale nakonec tak začali téhle chudobné čtvrti na břehu Vltavy říkat i na radnici. Nikdy v dobrém, samozřejmě. Stály tu chatrče spodiny, špeluňky a ty nejubožejší nevěstince. Zatímco většina předměstských domků přiléhala těsně k novoměstským hradbám, nevěstince stály o něco níže na místě, kterému se posměšně říkalo Ulička hanby. Nebyla to skutečná ulice, jen zhluk domků kolem špinavého a neupraveného prostranství porostlého plevelem a křovinami. Za hampejzy vedla od jirchářských dílen do Vltavy stoka, která zapáchala louhem a hníjícími zbytky kůží. A právě tady začal neuvěřitelný případ, který rozřešil můj přítel, královský písař Jiří Adam z Dobronína. Nepatrnou zásluhu na jeho úspěchu jsem měl i já. Dovolte mi, abych se představil. Býval jsem notářem, ale teď už jsem na odpočinku. Jmenuji se Ulrich z Jenštejna. Ale to pro tenhle příběh není podstatné. Od výčepu se potácel muž. Jmenoval se Hrubeš a živil se jako pomocník rasa. Hlasitě říhl a těžkým krokem se propracovával k uličce hanby. Na jejím okraji stál přízemní domek, v němž z milosti konšelů bydlel. Pro boha živého, pomoc, vražda! Ze stavení v uličce hanby vybíhaly nevěstky a za nimi jejich zákazníci. Hrubešovi to bylo jedno, protože skoro nevěděl o světě. Najednou se přihnali tři muži, ale protože byla tma, nevšimli si ho. Vysoký, urostlý muž, který utíkal v jejich čele, se s ním srazil. Hrubeš se zapotácel a začal zvracet. Ty prase, podívej se na moje nohavice! Nezdržuj se! Trojlístek mužů ho nechal být a zmizel. Opilý ras upadl. Pokusil se zvednout, ale motala se mu hlava. Nahmatal cosi měkkého. Odkulil se za hustý keř a na břehu stoky usnul. O tomhle samozřejmě Jiří Adam z Dobronína nevěděl. Pane Ulrichu, přišel pan Adam z Dobronína. Ať jde dál. Vítej, Adame. Jdeš se rozloučit? I když začínají v úřadu prázdniny, zůstanu v Praze. Ale pomocníka Petra s Rozárkou a jejich malým Václavem jsem poslal na své statky na Vysočinu. Přes léto jim tam bude mnohem lépe než ve městě. Ha, to víš, mám je rád, ale mám taky rád klid. Někdy si musíš odpočinout i od těch nejbližších. Pryč jsem poslal i svého sluhu Jakuba. Tak teď budu doma hospodařit sám. Umřeš hlady. Co pak ty jsi uměl někdy uvařit,
Už když jsme spolu studovali, musel jsem tě na kolej živit já, milý Adame. Nejsem tak neschopný, jak si možná myslíš. Ale když bude zle, přijdu se najíst k tobě. Aha. Vlastně jsem ti přišel povědět, že mne teď budeš mít na krku. Určitě se zase brzy uvidíme. Buď zdrav, milý Ulrichu. Adam vyřídil v královské komoře pár spisů a pak se vrátil do svého výstavného domu v Kaprové ulici. U vrat na něj čekal hezký mladý muž v tmavém oděvu, jaký nosila většina úředníků. U pasu se mu houpal rapír na znamení, že je urozeného původu. Toho mládence neznal. Urozený pane z Dobronína, posílá mne pan Valkoun z Adlaru. Myslel jsem, že z Prahy už odjel. Vrátil se. Jsem správcem jeho zlonického panství a jmenuji se Michal Skřince. Můj pán na vás čeká v kočáru za rohem. Nechce být na očích. To se samozřejmě Adamovi nelíbilo, ale odmítnout nemohl. Zaskočil si do své jizby, z truhlice vytáhl dvě pistole a zkontroloval, zda jsou nabité. Uložil je do kapsy na vnitřní straně svého pláště a se běhl do Maashausu. Kočár v uličce opravdu stál. Adam nejprve nahlédl dovnitř a když Valkouna z Adlaru poznal, nastoupil. Vítejte, pane z Dobronína. Jistě jste pochopil, že nejde o úřední záležitost. Kočár vyrazil s lehkým pohupováním ke kamennému mostu. Valkouna z Adlaru znal můj přítel celkem dobře, protože spolu občas museli jednat. Adam měl na starosti záležitosti královských měst a Valkoun z Adlaru působil jako sekretář vojenského hejtmana. Pokud chtěl ubytovat oddíl královského vojska v nějakém městě, projednávali to spolu. Vždycky se rozumně dohodli. Mám mladšího bratra Plichtu. A protože má manželka Marie je bezdětná, a tak to nejspíše i zůstane, měla by jim pokračovat sláva našeho rodu. Bratr studoval v Bazileji a už několik let zastává úřad hejtmana Slánského kraje. Stále však nemá nevěstu. A náš rod tedy nemá dědice a pokračovatele. Je to hezký muž, jenže je uhlazeným jazykem řečeno poněkud přelétavý. Několikrát jsme se kvůli tomu pohádali. Mluvím s vámi upřímně, protože on zmizel. Tady v Praze? Předevčírem odešel z našeho malostranského paláce a nevrátil se. Během noci vnikl někdo do paláce a prohledal jeho i mou komnatu. A ráno majordom zjistil, že kdosi prohledal i mou kancelář na Pražském hradě. I hned pro mne poslal. Proto jsem se do Prahy vrátil. Po bratrovi jakoby se země slehla. Slibujete, že ovšem pomlčíte? Pokud to nebude proti zájmům našeho vznešeného krále. Toho se neobávejte. Spolu s bratrem zmizely i jisté listiny. Měl je ve svém pokoji v tajné skrýši. Najděte je, prosím. Co v nich je? To přesně netuším. Den před mým odjezdem se však v opilosti zmínil, že se mu nemůže nic stát, dokud je bude mít. Možná ho zajali právě kvůli nim. Čár projel temným průjezdem a zastavil na malém dvorku za palácem pánů z Adlaru. Michal Skřince otevřel dvířka a natáhl ruku, aby jim pomohl vystoupit. Rychle prošli chodbami a ocitli se na prahu komnaty, v níž byl neuvěřitelný nepořádek. Truhlice byly zotvírané a věci rozházené po podlaze. Slamník byl rozříznutý a vykuchané byly i vycpávky polstrovaných křesel. Tohle je bratrův pokoj. Adam věděl, že způsob práce může o zlodějích prozradit hodně. Nepořádek byl na první pohled systematický. Tohle
nebyli obyčejní zloději, jací čas od času vykrádali opuštěná sídla šlechty. Neslyšel někdo něco? Služebnictvo odjelo se mnou. Tu noc byl v paláci jen majordom, ale ten má ložnici v přízemí na opačné straně. Prý se napil trochu víc a usnul hned, jak si lehl. Jeho žena Markéta je nahluchlá. Kromě nich tu byli ještě tři služebníci, ale ti spí na dvoře v čeledníku. Tajnou skrýší. Má být ta skříňka s vypáčenými dvířky tamhle ve zdi? Jindy před ní visí obraz. Ale nemyslete si, je důmyslnější, než se na první pohled zdá. Když se otevře, uvidíte jen polici. Na ní vždycky leží váčky s penězi. Bratr se smál, že kdyby někdo skrýš objevil a vypáčil dvířka, vezme si jen peníze. Když však polici vytáhnete a po straně zmáčknete skryté perko, odklopí se zadní stěna. Tam je druhá část skrýše. Vidíte? Je otevřená a prázdná. V ní byly ty listiny. Mohl váš bratr někomu o té skrýši povědět? Nesvěřoval se mi. Často přespávám v úřadě, abych byl panu hejtmanovi kdykoliv k ruce. Abyste rozuměl, má žena tráví většinu roku ve Zlonicích. Líbí se jí tam. Plichta je hejtmanem Slánského kraje. Nemá být raději tam? Většinou pobývá v Praze. V úřadu ho zastupuje Michal Skřince. Tvrdil mi, že je správcem vašeho panství. Stihne oboje. Ale k věci. V mé kanceláři se nestratilo vůbec nic. A tady v paláci rovněž nic. Položme si tedy otázku, proč zloděj vaše komnaty vůbec prohledával. Pokud by listiny objevil v téhle skrýši, vezme je a zmizí, jenže on je tu zřejmě neobjevil. Co když hledal něco jiného? Jste chytrý. Konec hry. Za vámi mne poslal můj nadřízený. V bratrově skrýši byla totiž také červená obálka s jeho rodovým erbem. Náš panovník zřejmě brzy ustanoví Jiřího z Lokšan říšským místokancléřem, ale to je zatím tajné. A dokumenty se týkají jeho povýšení? Nevím. Můj bratr obálku ukradl v jeho kanceláři, když mě před týdnem navštívil. Později se na urozeného pana hejtmana obrátil a požadoval zavrácení jistou službu. Víc opravdu povědět nesmím. Jen to, že v jeho zmizení pan Jiří z Lokšan prsty nemá. Radím vám, až tu obálku najdete, nechte ji zapečetěnou. Michal Skřince vás bude od téhle chvíle doprovázet a chránit vás. Spát by mohl ve vašem domě, když je teď prázdný. Jiří Adam z Dobronína se ocitl pod dohledem služebníka pana Valkouna z Adlaru. Opustili palác a spolu s Michalem Skřince kráčeli z kopce Vlašskou ulicí ke Kamennému mostu. Mladý pan Plichta měl zvyk, že si vždycky večer zašel na čbánek vína. Mezi spodinou si liboval, klidně se na kus řeči zastavil i s pobudou nebo žebrákem. Co třeba zajít na chvíli do šenku? Byl to slušný podnik se solidním nábytkem. Hosty byli zámožní, malostranští kupci a řemeslníci. K šenkýřovu zklamání objednal Michal Skřince jen dva malé čbánky vína. Asi jste si nevšiml toho muže v bílé košili s nabíranými rukávy. Na hlavě má modrý baret s pérem a je docela mladý. Přiznám se, nevšiml jsem si ho. Když jsem hledal váš dům, stál v podloubí v Kaprové ulici. Sledoval kočár, když jsme jeli sem na malou stranu. No a teď jsem si ho všiml znovu. Až vyjdeme ven, podívejte se prosím, jestli ho náhodou neznáte. Já nejsem z Prahy, ale vy ano. To víno není špatné. Přiznám se, začal jsem pátrat sám. Pár lidí pana Plichtu zahlédlo, že ten den mířil ke Kamennému mostu. Za vodou jsem jeho stopu ztratil. Dopili a vyšli ven.
Adam toho mládence v modrém baretu uviděl hned. Ani on ho neznal. Choval se naprosto nenuceně a v bezpečném odstupu je nenápadně sledoval. Do domu v Kaprové ulici dorazili bez komplikací. Ukrývá se v podloubí. Vrata z ulice jsem zajistil závorou a druhá ze dvora rovněž. Jiný vchod do domu není. Posaď se. Jak je možné, že zvládneš dva úřady? Správcem panství jsem jen formálně. Ve skutečnosti ho řídí paní Marie. Je sice o dobrých 10 let mladší než můj pán, ale hospodářských zkušeností má na rozdávání. Její otec Eberhard byl mincmistr u Šliků v Jáchymově. Od něho se všechno naučila. Počítat umí líp než správce královské pokladnice. Myslím, že to není tak těžké. Než si se svým pánem opustil Prahu, nezmínil se jeho bratr, že by se někoho obával? Leda věřitelů, jako většina mladých rytířů. Věřitelé nezabíjejí ty, kteří jim dluží peníze. Ale teď mne napadá, pohádal se se synovcem nejvyššího purkrabího, s mladým Hinkem z Wartenberka. O co šlo, to netuším. Hinek z Wartenberka tvrdí, že se pohádce už neviděli. Protože není ženatý, o ženskou nešlo. A peněz sám nemá na zbyt. A pak tu máme ještě prezidenta královské komory Zdeňka Pětipeského z Chýše. Jeho manželku svedl mladý pan Plichta před rokem. Podobné spory se mezi rytíři řeší soubojem, nikoli únosem. K souboji nedošlo. Plichta se před svědky panu Pětipeskému omluvil a uznal svou chybu. Bez boje. Má křivou duši a srdce zajíce. Tvrdá slova. Co víš o těch listinách? Nic. Ale i kdybych náhodou něco věděl, neřekl bych víc, než prozradil můj pán. Pomoci mi tedy nemůžeš a před případným nebezpečím se ochráním sám.